Všechno, co se děje kolem nás, úplně jednoznačně odráží naše chování na internetu. A tím, že internet dokážeme měřit, máme k tomu i data, která to můžou všechno prokázat. A jedním z největších hráčů a tím pádem jedním z hráčů, kteří mají spoustu dat o tom, jak na internetu fungujeme, je Heureka. A my tady dnes máme zástupce Heureky, Chief Data Officera Michala Buska. Michale, dobrý den, vítejte a pojďte nám říct něco o tom, jak se mění chování zákazníků při nakupování na internetu. Dobrý den vám i divákům a můžeme jít na to. Tak jak bylo řečeno, já pracuji v Heureka Group jako vedoucí analytického oddělení a to znamená, moje práce je spojená s číslama, grafama, tabulkama a nejinak tomu bude i v dnešní prezentaci, kdy jsem si připravil spoustu tabulek a grafů, které vám ukážou ty nejzajímavější příběhy v e-commerceu za rok 2020, co se vlastně stalo v této nejisté době. A budu se snažit vám to trošku vysvětlit nějak laicky, abyste si z toho i všichni něco odnesli. Jenom krátce o Heureka Group. My jsme vlastně skupina 9 srovnávačů nákupních hráčů ve střední a východní Evropě. Do Heureky je zapojených desítky tisíc e-shopů, měsíčně nás navštěvuje 23 milionů uživatelů. A je vlastně ty naše e-commerce platformy jsou v těch jednotlivých zemích mezi prvníma 3 hráčema. To znamená, že ty data, které budu dneska ukazovat, mají určitě velkou váhu z hlediska nějaký vypovídací schopnosti. Tak pojďme na to. Ze začátku jsem si připravil takovou sekci, která se věnuje e-commerce, takovému přehledu těch e-commerce trhů, kde my jsme aktivní. Vybral jsem 7 největších trhů. Tady v té tabulce je to všechno vidět. Česká republika, Slovensko, Maďarsko, Rumunsko, Bulharsko, Slovensko a Chorvatsko. A tady ta tabulka s tou heatmapou vlastně ukazuje meziroční růst v jednotlivých měsících toho minulého covidového roku. A co je zajímavé tady na té tabulce, se podívat nejdřív na ty první 2 měsíce, leden, únor, a na ty vyspělejší, z hlediska e-commerce vyspělejší země jako Česká republika, Slovensko a Maďarsko. Tam ty nárůsty před covidem těch trhů e-commerceových nebyly zas tak vysoký, bylo to v nějakých jednotkách procent, dokonce Slovensko bylo i flat, to znamená nerostlo oproti roku 2019, ale ty ostatní země, ty míň, jak říkáme, míň e-commerce rozvinutý země, Rumunsko, Bulharsko, Slovensko a Chorvatsko. Tam jsme sledovali vlastně meziroční růst už v těch měsících před covidem v nějakých desítkách, nízkých desítkách procent. Naše taková největší hvězda, nebo 2 největší hvězdy v naší skupině bylo Slovensko a Chorvatsko, kde je vidět, že napříč všema těma měsícema ten růst byl ve vyšších desítkách procent a hodně to akcelerovalo vlastně v těch lockdownových obdobích na jaře a na podzim. Máme docela i dobrý pocit vlastně z Rumunska a z Bulharska, kde je velmi silný lokální hráč, takový lokální Amazon, rumunský e-mag, který tam má třeba 60% podíl. A i přes takhle silného hráče jsme byli schopni třeba v tom prvním jarním lockdownu růst o 60, respektive 50% meziročně. Co se týká těch víc rozvinutých e-commerceových zemí jako Česká republika a Slovensko, nebo Maďarsko, tak tam je vidět vlastně, že ten největší nárůst a akcelerace růstu meziročního v e-commerceu byly především v těch lockdownových obdobích. Na jaře od března do nějakého května, června, a pak po uvolnění vlastně těch opatření, kdy lidi zase mohli začít cestovat, tak ten růst meziroční už nebyl tak významný. A pak zase září, když začaly růst čísla v lockdownu nebo čísla covidu pozitivně testovaných, v říjnu přišel znova druhý lockdown, zavřený offlineový obchody, tak zase tam ten růst meziroční byl v řádech desítek procent. Takže tohle je takový jako jednoduchý, rychlej přehled toho, co se dělo v těch jednotlivých zemích, kde Heureka Group je aktivní. A pojďme se ještě podívat na pár dalších zajímavých čísel. A to je vlastně tyhle ty 2 grafy. Levý je Heureka.cz a pravý je Heureka.sk, kde je vidět počet nově zaregistrovaných e-shopů na těch našich 2 platformách. A vlastně celý ten rok 2020 byl ve znamení transformace, digitalizace a spoustu těch řetězců nákupních domů, který do té doby se hodně orientovali na kamenné pobočky, kamenné prodejny, tak když se to všechno zavřelo, tak zjistili vlastně, že musí začít šlapat trošku do onlineu, do e-commerceu, aby si udrželi nějaké svoje tržby, nějakou tu svoji hodnotu. A je vidět vlastně tady na těch 2 grafech, kde je ta zelená linka, je rok 2020, na
na té ose dolní je vidět vlastně jednotlivý měsíce roku 2020 a je vidět, že v tom dubnu, a potom v říjnu a v listopadu ta zelená linka, ten rok 2020, byl těma ostatníma rokama. To znamená, že se na Heuréku českou a slovenskou začalo registrovat mnohem víc shopů. Jedna teda skupina byla, jak už jsem zmínil, jsou ty velký řetězce a nákupní domy, především z toho segmentu Dumbit zahrada. Byly tam i velký elektrodomy, který se dřív hodně fokusovaly na kamenné prodejny, ale byly tam i třeba jako drogerie, případně druhou skupinou těch e-shopů, které nově vznikly, které se nově začaly zapojovat třeba na platformy typu Heureka. Byly ty e-shopy, které prodávaly zboží nebo prodávají stále zboží proti covidu, roušky, respirátory, dezinfekce a takovýhle typ zboží. Některý z nich to samozřejmě nemysleli úplně tak fair s uživatelema, dost jsme si užili především v tom dubnu, kdy jsme odhalovali spoustu takových podvodníčků, ale myslím si, že už si to sedlo a že spoustu těch shopů, který prodávají tohleto zboží na internetu, tak to myslí s tím biznesem vážně a prostě ta situace, ta doba je taková, že i takovýhle typ nových e-shopů vznikly v roce 2020. Tady mám podobný pohled, taky takovou tabulkovou heatmapu, která ukazuje opět ty jednotlivé země, těch 7 nejsilnějších zemí v Heureka Group skupině a v těch jednotlivých řádcích jsou pak vidět segmenty. Segmenty, které se prodávají v tom onlineovém prostředí. Hned ten první segment, Automoto, to je vlastně segment, který už je takový tradiční, táhnou hodně prodej pneumatik na internetu a i z těch našich dat a z minulosti víme, že to je kategorie, která už dlouhodobě na internetu funguje. Prodej pneumatik přes internet není žádnou novinkou. Naopak bych se třeba zaměřil na ty domácí spotřebiče, na ten segment appliances, kde je vidět, že tam byly růsty v desítkách procent meziročně opravdu ve všech těch zemích. Lidi trávili daleko víc času doma, v prvním lockdownu vyskočily kategorie typu pekárny a chleba, lidi často strávili čas stráví daleko víc ve svých chatách, chalupách, anebo i ve svých bytech, kde si chtěli prostě pořídit nový spotřebiče, aby se jim tam v tom jejich obydlí žilo mnohem líp. Ještě bych se zastavil u toho segmentu třeba House and Garden and Furniture, Dumbit, zahrada a nábytek, který je opět spojený s tím, že lidi trávili daleko víc času doma nebo jeli do nějaký svý venkovní sídla, chaty a chalupy a znova nemohli cestovat, takže hodně času trávili doma na zahradách, takže se snažili vylepšit si to svoje životní prostředí, kde oni žijí. Dalším zajímavým segmentem, o kterém asi spoustu řečníků tady bude mluvit, je jídlo a nápoje, kde je vidět, že, nebo respektive před covidem, třeba na těch našich platformách, cenových srovnávačích, nákupních rádcích, hráli prim v tady tom segmentu především drahý tvrdý alkohol, vína, prostě to, co člověk dřív uvažoval, že koupí a chtěl to koupit co nejlevněji, chtěl ušetřit nějakou tu 100 korun za nákup nějaký dobrý lahve, tak to byla kategorie, která byla v tom segmentu jídlo a nápoje ta nejsilnější před dobou covidovou. Ale díky covidu se ta situace změnila a spoustu lidí i na Heuréce, případně třeba na Aerocrashu v Maďarsku, hledalo zboží typu těstoviny, mouky, rýže a opravdu se ten profil té kategorie toho segmentu změnil. A i když ty cenové srovnávače nejsou službou typu rohlík nebo košík, který tady známe, který prodávají ty produkty každodenní spotřeby, tak i vlastně lidi si našli cestičku na cenový srovnávače a snažili se vlastně to jídlo a ty nápoje koupit, kde se dalo. Možná zajímavé ještě ty velký nárůsty v tom jídle ve Slovinsku a v Chorvatsku. My jsme vlastně tady s tou kategorií začínali v těch zemích, tak proto jsou tam tak vysoký procenta růstu, kdyby z toho někdo všimnul. A asi poslední 2 segmenty, na který bych se zaměřil, je určitě segment sport, to jsou ty 2 poslední, sport a stavební materiály. Stavební materiály jsou asi dost jasný, o tom už jsem mluvil, prostě lidi trávili daleko víc času doma, rekonstruovali nebo na svých chalupách, ale myslím si, že segment sport je jeden z těch segmentů, který to opravdu díky covidu a díky té situaci na internetu vyhrál. A budu o tom mluvit na konci své prezentace, kde mám takový shrnutí za 2 naše země. Tak. Tenhle ten ilustrační graf má popsat tu situaci, kterou jsme řešili často v našem analytickém oddělení. My jsme se snažili vlastně jako sledovat ty trendy napříč těma zeměma, kde jsme aktivní.
a furt jsme čekali, že najdeme nějaký kategorie, které rostou třeba v Maďarsku, v Rumunsku a v České republice ne. Ale vlastně jsme přišli na to, že i když jsme rozdílné země, nebo i když to jsou rozdílné země, tak ten příběh je tam vždycky stejný. Prostě ty kategorie, které rostly v souvislosti s tou situací, co se v Evropě dělá, tak byly stejný. Prostě všude rostly, tady mám příklad pekárny chleba, ve všech těch 4 zemích, co tady v tom grafu mám, tak je vidět, že v tom prvním lockdownu o to byl daleko větší zájem, nebo ten zájem akceleroval. To samé byly třeba strojky na holení, herní konzole, webkamery, všechny tyhle ty kategorie, šicí stroje samozřejmě, všechny tyhle ty kategorie rostly ve všech těch zemích poměrně ve stejném období a ten trend byl dost podobný. Takže jsme sice různý národnosti, ale co se týká e-commerce, tak ty lidi měli napříč Evropou stejné potřeby, stejné problémy, které na tom internetu a v tom e-commerce prostředí řešili. My jsme se ale nezaměřovali jenom na ty tvrdý data, ale snažili jsme se zjistit i daleko víc od lidí, kteří na internetu nakupují. Proto jsme provedli 2 vlny takového většího výzkumu, kde v každé vlně jsme měli přes 2000 respondentů a snažili jsme se jako ptát těch lidí, jak oni nad tím internetovým nakupováním v té nelehké době uvažují. Vybral jsem si pár takových střípků z toho výzkumu. A v první otázce jsme se ptali, nebo v jedné z těch otázek jsme se ptali lidí, jestli nakupují více či méně, než tomu bylo v době před koronavirem. Tak ty modré sloupečky je vlastně ta první vlna, kdy jsme se ptali v tom tvrdém lockdownu, v tom prvním jarním, kdy lidi byli z toho všeho hodně vystrašení. A ty oranžové sloupečky už jsou po těch 3 měsících vlastně, kdy už se ty opatření těch vlád v Evropě uvolnili, lidi začali cestovat. A tady odpověď na tu otázku logicky v tom dubnu byla vysoká, že 31% respondentů deklarovalo, že nakupují daleko víc než před koronavirem, ale zajímavý bylo sledovat, že i 18% z nich, 18% těch respondentů i potom o uvolnění těch opatření v tom srpnu deklarovali, že stále nakupují daleko víc na internetu. Takže ten posun těch lidí, kteří byli zvyklí kupovat určitý kategorie nebo určitý produkty jenom offline, tak se tam opravdu stal a spoustu lidí daleko víc ve větší frekvenci používá internet k nákupům. A co je pro nás zajímavý, nebo je dobrý pro e-commerce obecně, že se tam posunulo i daleko víc lidí ve věku 45+, takže ta střední, respektive střední starší třída lidí začala taky nakupovat ve větší frekvenci na internetu. A my jsme se ptali i těch lidí, vlastně, co je pro ně v té nelehké době důležitý při výběru toho e-shopu, aby u něj nakoupili. A ty odpovědi byly dost jednotvárný. Prostě pro ty lidi v té nejisté době bylo důležitý, jestli ten shop znají. Takže určitě v té první vlně toho lockdownu určitě Alza, MOL, Datar, tyhle ty silné brandy měly určitou výhodu. Ale určitě tam měli šanci i ty další, kteří mají nějakou certifikaci nebo mají nějaký dobrý recenze na internetu, kde si od nich lidi mohli dozvědět, že to není nějaký nový vzniklý shop, ale je to vlastně nějaký internetový obchod, který má už něco za sebou a už na něm lidi jako nakupovali. Heureka provozuje službu ověřeno zákazníky, kde je určitá certifikace těch e-shopů, sbírají se recenze. Podobnou službu máme i v Maďarsku a je vidět, že tohle je vlastně služba, nebo ty recenze, to hodnocení, ta důvěrnost těch shopů hrála v roce 2020 ohromnou roli. A poslední slide tady z toho výzkumu jsem si vzal k otázce vlastně, v jakých těch kategoriích lidi, nebo jaký kategorie začali lidi nakupovat a jestli byli lidi vlastně, kteří začali nakupovat novou kategorii, nějaký nový produkty, který dřív před koronavirem na internetu nenakupovali. A 25% respondentů odpovědělo, že nakoupili v nějaký nový kategorii. Především to byly léky, knihy, třeba hračky nebo oblečení. A myslím si, že hlavně ty internetové lékárny typu Pilulka, Benu, Dr. Max nebo Lékárna.cz určitě z té špatné situace v Evropě vytěžili asi hodně. Myslím si, že to bylo hodně znát na jejich biznesu, na jejich růstu a myslím, že tu roli zvládli opravdu dobře. 97% lidí odpovědělo, že s tou zkušeností v nákupu v těch nových kategoriích bylo spokojených a 59% z nich deklarovalo, že bude v tom onlineovém nakupování v těch nových kategoriích pokračovat. Takže opravdu zase další potvrzení toho, že ty lidi, kteří si to zkusili poprvé, kteří třeba nebyli tak zdatní v internetovém nakupování, tak budou pokračovat i v těch nových kategoriích, které si zkusili poprvé díky té nelehké situaci v roce 2020. Tak a teď tady mám takovou sekci takových příkladů, co může ovlivnit vlastně
tu zvýšenou poptávku po určitých produktech nebo kategoriích na internetu. Často jsou to jako nějaký krátkodobý nárůsty, který jsme sledovali během toho minulého roku docela často. A já jsem si vybral 3 příklady z nich. Prvním je vlastně taková, já jsem to nazval panika o paralen, nebo paralenová panika, kdy 17. a 18. března začaly vycházet v těch nejčtenějších onlineových magazínech zprávy typu toho, že dochází paralen v lékárnách. Psali o tom Novinky, Deník N, E15, Deník CZ, Aktuálně určitě o tom taky napsalo. Prostě tyhle ty největší média vydali tuto zprávu. A co to mělo za následek? Mělo to za následek dramatický růst vlastně poptávky po paralenech. Tohle jsou vlastně data, ten graf, nechci úplně říkat konkrétní čísla, výkon Heuréky tady u toho prášku, u toho léku, ale je vidět, že vlastně na začátku března ta poptávka po tom léku minimálně na Heuréce nebyla zas tak velká. Samozřejmě se začátkem lockdownu, to je ten první kopeček na začátku toho grafu, tak jasně lidi začali zásobovat lékama, ale potom, pár dní potom vyšla ta zpráva, začaly vycházet ty zprávy o tom, že ten paralen dochází. Byl tam opravdu nárost, byly to jako tisíce prodaných kusů paralenů na internetu během 2-3 dnů. Takže i tohle to může, i média můžou hodně ovlivnit to, co se na internetu minimálně krátkodobě nakupuje. Dalším takovým influencerem jsou virální videa. Tohle je příklad na iDnesu, nějaký pán použil šnorchlovací potápěcí masku k tomu, aby vytvořil masku proti covidu. A co to mělo za následek? Tak samozřejmě to mělo za následek, že tohleto video se začalo sdílet na internetu, na Facebooku, bylo převzatý i na YouTube. A když se koukneme tady na ten graf, kde je uprostřed vidět ta letní sezóna, ten červen, červenec a srpen, kdy v tomhletom období vlastně ty masky mají ten největší boom, tak to jsou řádově nějakých řádech stovek prodaných kusů v těch letních měsících během těch letních týdnů. Ale vlastně po vydání tady toho videa to vyskočilo řádově na tisíce prodaných masek za 1-2 dny po vydání tady toho videa, což je zhruba 9násobek, nebo co jsem to počítal, 10násobek toho, co se prodává v té letní sezóně. Takových virálních videí bylo na internetu spoustu. My jsme třeba sledovali na Heuréce, že několik týdnů po sobě se drželo na prvních pozicích v kategorii tvrdý alkohol konzumní líh. A pak jsme samozřejmě zjistili, že na internetu koluje spoustu videí, jak si doma udělat dezinfekci, a líh je jedna z ingrediencí vlastně do té po domácku udělané dezinfekce. A vlastně ty drahý rumy, které byly v té sekci u nás úplně na špice v minulosti, tak byly vystřídaným vlastně poměrně levným tvrdým alkoholem, konzumním lihem. Kdo taky může ovlivňovat internetové nakupování, tak je určitě vláda, pan Babiš a jeho ministři, kteří když vydají nějakou zprávu typu, že budou povinný respirátory ve veřejné dopravě a v offlineových obchodech, tak to musí mít určitě nějaký vliv. A ten vliv je vidět tady na tom grafu, kdy v půlce ledna, kdy byla vydaná tato zpráva, tak jsme zaznamenali 100 000 prodaných respirátorů online během asi 1 týdne. Byl o to opravdu velký zájem. A zajímavý ještě tady na tom grafu je ten poslední čtvrtý kopeček na konci, který ukazuje vlastně začátek února, kdy vláda začala zvýhodňovat prodejce nebo snížila daň za prodej respirátorů, a je vidět, že ten efekt byl jako mnohonásobně nižší než ta zpráva, než ten efekt té zprávy, kterou zmínil pan Babiš na začátku nebo v půlce ledna. Tak a pak tady mám sekci, která se věnuje, chtěl jsem vybrat nějaký hvězdy toho minulého roku, nějaký ty winners, ty vítěze vlastně toho nelehkého období. A z pohledu třeba značek. A určitě jedním z těch, kdo zanechali velkou stopu v době covidu, je firma Umax, výrobce levných notebooků, protože asi všichni víme, že byly zavřené školy, možná ještě stále jsou třeba v nějakých ročnících zavřené školy, a rodiče a školy potřebovali vybavit děti zařízeníma, aby se mohli připojovat na tu dálkovou výuku. A právě Umax prodává notebooky mezi 5-6 tisícema korun, takže poměrně low-costový zařízení. A tady vidíme vlastně jako vývoj jejich podílů na Heureka.cz během toho roku 2020,
kde je vidět hned v březnu, jak začíná růst vlastně poptávka nebo podíl tady té značky Umax. Vyšplhá se k nějakým 3,5–4%. A pak ten největší nárůst měl na konci roku už tam byl ten druhý lockdown, byla vánoční sezóna, tak spoustu lidí zašlo do svých domácností, do svých rodin, hlavně pro své děti, kupovat tuhletu značku. A já jsem přesvědčený, že získat 5% podíl v kategorii, kde je Dell, HPčko, Lenovo, Samsung, určitě Apple, tak 5% získat v tady té kategorii za normálních okolností by podle mě pro Umax nebylo vůbec možný a vlastně byla to nějaká příležitost i pro výrobce nízkonákladových notebooků, jak si ukousnout díl svýho koláče. A další příklad, co jsem si připravil, tak tady jsou zase vidět zájem o herní konzole v České republice a v Maďarsku. Zase, jak už jsem říkal na začátku prezentace, ten trend je dost podobný v obou zemích. Zase lidi trávili v lockdownu premiérním daleko víc čas doma, proto byl zájem o herní konzole v té první třetině toho roku. A pak vánoční sezóna, září, listopad, říjen, to jsou měsíce, kde to akcelerovalo. A vlastně tady je zajímavý, že ten trend je stejný ve obou těch zemích, ale rozložení těch značek, úspěch těch značek v jednotlivých zemích byl jiný. Tady je vidět od srpna data o zájem o ty herní konzole, o konkrétní modely. A je vidět levý graf ukazuje Českou republiku, pravý Maďarsko a je tam vidět na tom levém grafu, že PlayStation 5, my jsme na to koukali tady v Čechách, to nebyl týden, kdyby PlayStation nebyl mezi top produktama, o který je zájem v český e-commerce. A opravdu nevím, jak tam byla koncipovaná ta kampaně od Sony, ale jsou tam dva velký píky, dvě velké špičky na konci toho roku. A naopak v Maďarsku a vlastně v České republice PlayStation převálcoval úplně všechny ty svý konkurenty. A naopak v Maďarsku určitě by bylo zajímavé sledovat ten mediaplán v těch obou zemích. Tam na začátku samozřejmě byl taky nějaký nástup PlayStationu, měl tam nějaký hodně velký pík v půlce listopadu, ale Xbox Series X vlastně docela slušně konkuroval PlayStationu a nenechal se úplně porazit jako třeba v České republice. Takže je zajímavý prostě trend jedné kategorie v obou zemích stejný, ale rozložení těch značek v těch jednotlivých zemích může být dost odlišný. A poslední segment, nebo poslední výherce nebo vítěz toho roku 2010, jak už jsem říkal na začátku prezentace, je sportovní segment. Myslím si, že lidi nemohli cestovat, spoustu času trávili ve svých zemích, tak řešili asi co s časem a vlastně ten sport byl nějaká aktivita, který ty lidi se upnuli hodně, ale je zase vidět v tom trendu těch dvou zemí, že to bylo opravdu, se to kopírovalo v těch obdobích, co lidi zajímá z hlediska toho sportu v těch jednotlivých měsících. A já jsem si vlastně připravil tady takový přehled konkrétních kategorií z toho segmentu sportovního zase za Českou republiku a Maďarsko, kde je vidět vlastně meziroční srovnání těch konkrétních kategorií, co jsou v tom segmentu. Ty kategorie jsou seřazeny podle své velikosti, to znamená, ta kola jsou úplně nahoře, protože je to největší kategorie v tom sportovním segmentu u nás na Heuréce, případně v maďarském Arukerešu je ta pravá tabulka a je tam vidět zajímavý ty kategorie, ty modrý, jsem si označil modře kategorie, které jsou spojeny s cyklistikou. Takže za mě jako cyklistika v tom střední, minimálně ve střední a východní Evropě byl vlastně ta kategorie nebo ten typ toho sportu, který rezonoval jako napříč těma zeměma, kterými sledujeme. Kola rostly i elektrokola, samozřejmě lidi, kteří chtěli jezdit na kole, ale nechtěli se u toho tolik spotit, tak si začali kupovat elektrický kola a těch elektrocyklistů jsme viděli v létě spoustu na různých turistických místech, ale kupovali si i doplňky, případně rotopedy byly taky hodně velkým hitem minulého roku a to samé bylo i v Maďarsku vlastně, kola zase rotopedy, elektrický kola nebo nějaký měřiče zařízení, které měří rychlost a ujetý kilometry na kolách. To byly vlastně jako kategorie, které i v tom Maďarsku hráli v prim v minulém roce. A ještě tady bych se zastavil asi u těch trampolín. Ty jsme sledovali velký nárůst i v minulých letech, ale zase rok 2009 to akceleroval, lidi strávili ve svých domech, bytech na zahradách u chalup spoustu času a pro děti bylo určitě důležité je nějak zabavit a trampolíny vystřelili, i když byly silní i v těch minulých letech,
o desítky, někdy i stovky procent v těch jednotlivých zemích. A pak kolečkový brusle, taky kategorie, která se dá, nebo sport, který se dá dělat skoro všude, v každé zemi jsou nějaký inlineové stezky, takže to jsou kategorie vlastně, které rostly a za mě teda sportovní segment v roce 2020 jasný vítěz mezi všema segmentama napříč střední a východní Evropou. A to je ode mě všechno. A tady je kontakt na mě, kdo bude chtít diskutovat data ze střední a východní Evropy, ať si určitě na mě obrátí, je to moje oblíbené téma. Michale, děkujeme moc, těch dat bylo opravdu hodně, byly zajímavé, takže děkujeme Heureka Group za prezentaci dat napříč všemi 9 zeměmi, kde Heureka působí. Partneři International E-Commerce Summit jsou Diamond Sponsors, Dáme jídlo, Vodafone, EUC, Asociace pro elektronickou komerci, Gold Sponsors, MediHub, Heureka Group, Amazing Places, Magexo, Dr. Max, Mastercard, E-Commerce Europe, Silver Sponsors, Lemonero, iPrice, Shipmonk, Shopsys, eBay, Mailstep, Mutu, Liftago, Expando, Mall Group, Zásilkovna, Mallpay, Creative Dog. Děkujeme za vaši podporu.